Magie a paranormalita přece existují. Ve středověku totiž lidé... Jo, jasně, Marko, jsi cvok, když tě celý kopa hovadí, na nic pravdy na tom není. Si myslím to samý. To je fakt hnusný. Já už nemůžu. Tak mi ho paní nechutnalo. Tak upolujte na borůvky, udělám vám knedlíky. Dojdu si na malou, půjdu vás do ženu. Tak už zase. Víte, kde je Vojta? Říkal, že jde jenom na malou, ne? Kašle asi na velkou. Tak já nevím, kašleme na blbečka, vždyť říkal, že nás dojde. Jdeme. Je, ahoj. Nazdar. Počkat. Moment. Je vás nějak málo. Kde je Vojta? Zdržel se někde v lese. O nás dojde. Počkej, to nejde. To vám půjdu naproti. Kde jste ho viděli naposled? Tak mi tě tam zaveden. Tak pojďte. Hele, Adel, a není to už trošku divný s tím Vojtou? Myslíš, že ho najdou? Neděj z komára velblouda, je to na něm mimino. Počkej na mě, já půjdu s tebou. Pak nám řekni, jak to skončilo. Jo. Hlavně se. Legenda o kopci Deblíku. Kopec Deblík, neboli Ďáblík, se nachází poblíž Labe. Na jeho úpatí leží několik vesnic. Mentaurov, Odvelnice a Ostrovice. Deblík je nechvalně známý kopec, který lidé ve středověku považovali za zdroj temné magie. Podle starých básníků a bardů je na něm vřídlo této síly, která zde vytryskává na povrch jako neviděná. Navíc má tato síla nekalé účinky a dokáže člověka úplně přeměnit. Jediné, co proti obětem síly platí, je prý svěcená voda. Hustý! Now, with every stroke she shed a tear.
Ahoj. Čus. Jak se dneska vyspal? Ani se neptej. Zdálo se mi, že slyším nějaký výkřik. Co je? A nic. Já musím na záchod.